Krásný ještě únor přeji. Ohlédneme se za únorem se zajímavými kartami, které se jmenují Orákulum posvátné růže. Byly to karty, které mne v této době hodně oslovily svou jemností, takovou hezkou růžovou barvou a celým tím laděním těch obrázků. A skoro se zdálo, že voní jako růže. A jejich úkol je nadmíru zajímavý. Mají nám pomáhat najít způsoby, jak nechat rozkvést své vnitřní zahrady. Prostě jak být a žít to, co skutečně chceme. A i samotný únor nám to hodně ukazoval, jak jsme viděli třeba v tom obyčejném ohlédnutí za únorem. No a pojďme se tedy podívat na jednotlivá znamení a pro každé si vytáhnout jednu kartu. A uvidíte, jestli to trošku pomohlo v tom ohlédnutí a v tom nalezení něčeho, co pro vás v únoru bylo skutečně důležité. Berani. Vy jste velmi cítili podle těchto karet své dary duše a volání duše. Vezměte únor jako pro vás něčím posvátný měsíc, který cokoliv s vámi udělal a cokoliv přinesl, tak měl být dar. Mělo vám to ukázat něco důležitého, dodat sílu, ukázat směr nebo ukázat slabiny tak, abyste za jejich posílením šli dál nebo důrazněji. Únor měl pro vás být v mnohém jako návod. Býci, květ, uskutečňujte plány, oslavujte. Cokoliv se vám nabídlo k novému začátku, to přijměte. Ohlédněte se zpět s tím, že vše, co se po vás chtělo, abyste udělali, co se nabízelo, co bylo neodbytné, to jste skutečně měli chtít zapačit si a nechat to rozkvést, udělat s tím právě to, co bylo třeba, nějak to začít pěstovat jako tu růžičku. Veškeré vaše únorové úspěchy nebo milé věci pro vás byly stavebními kameny dalších týdnů a měsíců. Blíženci. Vnitřní volání a odvaha, vše, k čemu vás to táhlo neskutečným způsobem, je pro vás to pravé. Jděte za tím vnitřním voláním, za tím, co po vás chtělo odvahu. Běžte po malých krůčcích, zvláště pokud ty vaše plány nebo nápady vyžadovaly odvahu nebo nějaké překonání se. Měli jste se nechat vést svou duší, takovou tou tužbou, což znamená, že právě to neodbytné a nové, to bylo to volání vaší duše. To byl ten správný směr. Teď jen, jak to všechno uvést do reality. Raci. Váš únor oceňte všude tam, kde vám přinesl smíření, pokoru a radost. Možná až takovou romantickou radost z něčeho nebo něčím se vymykající úlevu. Oceňte všechno krásné, smyslně milé, všechno, co vám velmi ulevilo v únoru a prostě v tom si odpočiňte. Čím více se s přerodem února do března uklidníte, čím více se naodpočíváte a naladíte se na tu spokojenou notu, tak tím více nápadů a tvořivosti a něčeho nového a svěžího k vám přijde s březnem. No máte to krásné, milí raci. Lvi. Únor vám přinesl dobré nápady, nenápadnou i nápadnější podporu ve všem, co řešíte nebo žijete, anebo jenom v něčem. Každopádně tady bylo nějaké řešení. Takže, jaké lidi jste potkávali? Kde jste se cítili dobře a v bezpečí? Co pro vás tak jako bylo podporující? To všechno rozvíjejte dál. Tam se vracejte. Tam ve vzpomínkách hledejte další řešení.
Vnímejte ten pocit neviditelné podpory toho dobrého, co vám únor přinesl, v čem vám ulevil. Vaším tématem tady navíc mělo být bezpečí, takže všude tam, kde jste ho cítili v únoru, tam si ho pro sebe uzmněte i v dalších měsících. Pany, oddanost potěšení. Tak co vás v únoru těšilo? Nebo kdo vás potěšil? Nebo koho jste těšili vy? I tady byly důležité touhy, a to příjemné a pěkné, jakožto návod na další měsíce. Takže i vy byste si měli v tom hezkém odpočinout a možná i ten únor po vás chtěl, abyste toho moc neřešili a spíše odpočívali. A až teď, v tom rozmezí února a března, můžete začít vyhlížet správný okamžik, správný čas. Řekněme, že únor vás měl připravit na něco nového, co přijde a co bude hodné oslavy. Váhy. Únor mohl vytáhnout na světlo staré rány nebo věci, které by bylo vhodné už mít vyřešené a uzavřené v minulosti. Takže únor vám trošku rozryl tu zahrádku a zúrodnil. Vše, co se dělo, také mohlo být součástí toho léčebného procesu a připravovat vás pro tu novou životní etapu. Takže kdybyste zaorávali. Tak si celý únor znovu projděte a všechno bolavé pro sebe nějakým vhodným způsobem ošetřete, pohlaďte, vyřešte, pochopte. No a pak se odměňte a uvědomte si, že na tom vyřešeném a vyhlazeném vznikl prostor pro nové. Štíři. Čerstvý start a ranní rosa. Tak pro vás tady tedy mělo být něco nového, co pro vás bylo čerstvé, nové. A řekněme, že co vypadá jako nové dobrodružství. Je to lákavé víc než kdy jindy. A celkově mám pocit, že tady to může pro vás být i dobrým tématem pro rok 2023, protože to k vám jednoduše patří. Pokud to čerstvé a nové bylo tak lákavé, že se to vymykalo, tak pak to vezměte jako roční téma. Možná se tedy únor podle této karty vás i zeptal, jestli jste řekli ano změně. Co bylo ve vašem hledáčku v únoru? To pro vás bylo něčím skutečně důležité. Střelci. Milí střelci, bylo něco, v čem jste získali pozitivní náhled, něco, co se uvolnilo, nebo se uvolnil váš postoj k tomu, něco, kde se věci výrazně zlepšily. Pokud se maximálně uvolníte v té oblasti, ve které vám byť třeba jen tohle přišlo trošku na mysl, co by se stalo, kdybych se na to neustálé řešení prostě vybodla? Co by se stalo, kdybych už ten konflikt fakt opustila, vždyť mě to je vlastně jedno. Něco v tomhle smyslu. Pokud to tak nějak přijmete, že by to tak mohlo být, anebo to dokonce uděláte, tak se vám velmi uleví, ale může se před vámi i otevřít něco zajímavého, co má spojitost s tématem druhá šance, nikdy není pozdě, nebo tématem nové možnosti. Dá se tedy říct, že únor vám ukázal oblast, kde si zbytečně stojíte na štěstí. Kozorozy. Nejsi zlomená, zjemni se. To je vaše karta. Měsíc by mohl být o léčení něčeho zlomeného a napěťového. Takže únor vám ukázal, kde toho je na vás příliš, nebo kde vás to láme. Buď se vám to povedlo vyřešit, anebo se to jenom zjevilo, potrápilo a odložilo se, nebo je třeba na tom v budoucnu nějak ještě zapracovat. Řešení
mělo být to zjemnění. A možná je tady zajímavý faktor na té kartě, že můžete přijmout i to, že už se víc léčit nemusíte, že vlastně jste na konci toho procesu. Ať jste takový, jací jste. Vyléčení, nevyléčení jsou věci, které nejdou vyléčit tady a teď, ale které vyléčí až to, když uděláte první krok někam, začnete žít něco jiného, stane se to až v budoucnu a i kdybyste se sebe víc zlomili a chtěli, tak to nevyléčíte tady a teď, protože tam na to není ten prostor. Únor vám měl ukázat, kde možná už nemusíte pokračovat v něčem dál, ale kde už můžete vykročit novým směrem přesně tam, kam byste chtěla vykročit jako zdrava, jako uzdravená, nebo jiná, proměněná v té proměně, po jaké toužíte. Nemusíte být proměněná. Můžete tam vykročit taková, jaká jste teď. A to mělo být sdělení února. Vodnáři, otevírá se před vámi nějaký nový prostor? Protože právě to tady máte. Ten prostor se měl v únoru otevřít. Týká se to iniciace, přerodu nebo přechodu do něčeho nového. Mohli jste tedy v únoru pocítit touhu po výraznější změně, ke které jste dospěli časem a už do toho chcete konečně vstoupit. Nebo vám osud přinesl jasné informace, v které oblasti to tak je, či ta touha byla tak nepřehlednutelná, že je jasné, že tady tu změnu už chcete. Všechno navíc může prý souviset s touhou se osvobodit, dát si milost, odpustit si, pustit se do nového a už konečně z něčeho zatěžujícího vystoupit, protože na to už máte skutečně nárok. Ryby. I vy máte druhé šance. I vám tady vyšla karta druhých šancí. Takže, co se vám vracelo? Jaké myšlenky? Jaké vzpomínky? Jací lidé? To vše chce nějakým způsobem znovu otevřít, něco v tom dotvořit, protože jste zase starší, moudřejší a věci vidíte jinak. A už to není jako poprvé. Nikdy není pozdě. Tak možná ještě něco zkuste. Nové možnosti. Zvažte je a běžte do nich, protože jste starší a máte více zkušeností, tak si můžete dovolit vstoupit i do těch nových možností, do kterých jste si třeba ještě před rokem netroufli. Ostatně mnohé se vám mohlo v únoru opravit samo, urovnat se cestička k tomu novému, nebo k tomu, co máte podruhé zkusit. Ale ta témata vhodná k opravě a druhým šancím byla právě v únoru velmi znát. Ale dobrá zpráva možná pro vás, na nápravu máte celý rok, vůbec na to nespěchejte. Únor vám to jenom ukázal. Tak všem přeju krásný čas.